Pojďte, drak místních silnic nový. Ještě, že nemá rožlý světlo, by mu to zdechlo. Ten volnoběh. Za prvé pravý volnoběh. A za druhé to vypadá, kdyby jednička byla nahoře a trojka dole. A to vadí? No. Jste tady rozjížděl celou dobu na trojku. Jo. Tak je to asi přehozený, no. Myslím, že to je možný, že to je přehozený. Možný úplně všechno, tak jestli jako rychlostně to je po sobě, tak asi jo, ne? A Pudinol má náš duch, nebo ne?